Dobrý den! Vítejte u dnešního videa. Co to dneska bude, Zlato? Dneska to bude ta nejultimátnější nakupovací challenge, kterou jsme kdy dělali, protože dneska zkombinujeme všechny tyhle ty videa, které tady vidíte, do jednoho a dáme, že budeme nakupovat věc podle třech různých kritérií. První kritérium je čas. Čas je náš největší nepřítel, protože čas bude od 5 do 15 minut. Takže jakoby i za 15 minut si myslím, že to bude docela pain, a jestli tam budeme mít třeba za 5 nebo jako za 6 minut, tak to bude úplně příšerný. Ale budeme muset dělat všechno pro to, aby jsme to stihli. Další kritérium bude barva, takže vylosujeme barvu. Je barva. Si vylosujeme barvu, to je, chápete, to je jednoduchý. A třetí kritérium, tedy poslední, je cena. A cena bude od 10 korun do 1000 korun. A abychom to ještě obzvláštnili a nebylo to jenom, že chodíme nakupovat a na konci si to ukážeme, tak vždycky ten druhej počká v autě a bude stopovat ten čas tomu druhýmu a rovnou si ukážeme ten výsledek. Přesně. Takže vylosujeme, běžíme, vracíme, dáme každý dvě kolečka, takže půjdeme dvakrát každý a začneme, že si střihneme, kdo bude první. Ježišmarja. Kdo vyhraje, jde první. Já chci, aby si šel ty první, protože... Takže kdo prohraje, jde první teda. Kdo prohraje, jde první. Okay. Kámen, nožky, papír, teď. Tak jde první, no. Mám vlastně pravdu, já jsem se lekla, že jste ty vyhrál. A ještě taková důležitá vsuvka, může to být úplně cokoliv najdeme, protože tam je hodně těch kritérií, tak nebudeme dávat už, jestli to má být oblečení, věc nebo cokoliv. Prostě je to na nás, co najdeme, tak to koupíme. A nechceme, aby to byla blbost, aby jsme to pak použili, takže je to trošku náročný, ale to zvládneme. V tom případě jdeme na první losování. První, budeme losovat to nejtěžší a to je čas. Takže jste připraveni, kolik na to mám času? 3, 2, 1, 12 minut, to je dobrý. To je máš dobrý. Mega dobrý, to je dobrý, jsem spokojený. Dále tady máme náš color wheel, jsi ready? Mm-hmm. Tak 3, 2, 1, spin. Takže to bude nějaká dobrá barva. Modrá, ok. Oh. Ale počkej, věcičku. Ty kupuješ věc sobě nebo mě? Jakoukoliv. Cokoliv, můžeš cokoliv. To dát mě, cokoliv. Můžeš to dát sobě, podle toho co můžeš si koupit sám něco, si nakoupím dneska, jsou jiná pravidla. Jo. A teďka cenu. Ty vždycky vyjde 10 korun, tak tady máme furt těch 12, tak 3, 2, 1. Bojíš se? Jo. 139 korun. Uvidíme, no. To nevím, jestli něco modrýho do 139 korun. Napadly mě taky, ale to... Mě napadly taky, přesně no, v ten moment, co to, ale to je moc. 139 korun je málo. Budu to muset vymyslet za chůze. Každopádně beru peněženku a vyrážím. Já budu tady na hodinkách mít ten odpočet. Dámy a pánové, ježiš, to je blbý, že to nemůžu ukázat. Ne, právě jsem si nastavila takhle 12 minut a to spustím, jakmile Tomáš vyběhne ven z auta. Tak mám jít na to? Jdi na to. Tak 3, 2, 1, běžím. Spustit, teď. Už se to odpočítává, koukejte na to. Čau, Les. Čau. Už mu to běží. Má přesně 11 minut a 41 sekund. Teďka mě mega napadla věc, kterou bych koupila, kdybych byla na jeho místě. A to jsou Pokémoni. Podle mě Pokémoni stojí třeba 130, ne? Nebo... Já si teďka nejsem jistá, kolik stojí, ale myslím si, že by se s tím vešel a ty Pokémoni jsou přece modrý, jako by ten obal. Říkám si, že možná nemusím zas tak spěchat, protože 12 minut je docela dost, ale... To si říkám vždycky, takže dám vám tempo trošku. Moje strategie bude taková, že půjdu sem, protože tady mají nejvíc věcí a něco modrýho tady určitě dobrýho bude, takže jdeme na to. Tady asi nic, tady taky ne. A co tady? To bude moc drahý tady, ale. Já miluji ten úplně pohodičku, když on je úplně ve stresu, co najde. To mě úplně baví tohle, se úplně netěším, až to budu já. Jestli dobře počítám, tak mám třeba 9 minut a zatím nic, takže ideální. 6 minut a 50 sekund. Mě hrozně zajímá, v jaký je fázi, jestli už něco vymyslel a jestli už něco kupuje, nebo jestli furt přemýšlí, co koupí. Jako tohle to je hodně lákavá nabídka na modrou barvu, ale to asi ne. A teď mi došla taková docela vtipná část, že já si trošku myslím, že se Tomáš nepodíval, když odcházel, kolik je hodin. Takže podle mě neví, jakoby, kolik času ještě má, protože jakoby, tohle to mám já a on podle mě vůbec neví. Takže jsem zvědavá, jestli to fakt jako stihne a přijde na čas. Dámy a pánové, už jsem to vymyslel, mám nejlepší nápad. Já si vezmu občerstvení na to, až tam budu čekat, takže vezmu modrou Fantu, ta je za 24. A tamhle vzadu, tak vezmu nějaký modrý bramburky nebo něco. Budu mít postaráno občerstvení na to, až tam budu pak čekat na Amy. Vezmu asi tyhle, ty jsou moje nejoblíbenější za 39. Let's go! Já vám úplně strašně závidím, že už koukáte na to video, který je sestříhaný a víte, co jakoby Tomáš teď dělá. Mě úplně vadí, že já prostě nevím vůbec. Ale za 4 minuty už bych se to měla dozvědět. Tada!
Máme nakoupeno, teď už to jenom stihnul zpátky do auta. 50 sekund. Pokud dobře počítám, tak mám třeba 2 minuty, 3 možná. Takže ježím. 25. Tak kde je? Nevidím ho nikde. Dvanáct, jedenáct, deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula, už nepozdě. Aha. Halo, víš, že už ti dopršila minutka? Fakt? No. Ne, ne, já jsem tady. Fakt? Máš asi tak 2 minuty zpoždění. Ne. Jo, že ses nepodíval na čas, když si... Já jsem právě se nekoukal na čas, že jsem to taky jenom počítal. Já jsem si to myslela. No. Tak už jsem tady. No tak jo, tak já tě nevidím, ale. Ne. Jsem úplně K.O. Ale mám občerstvení na to, budu čekat na tebe. Dobře ty, ale to je dobrý. To je mega dobrý nápad. Každopádně jsi na řadě. No já vím právě. Já si tady můžu užívat své občerstvení, když jsem si koupil. Já tě reálně. A když teď ty. Takže Tomáš nemá bod. V tom případě za tohleto kolo mám jenom dobrůdky, ale jsem bez bodu. Takže tak zlato, je to pořád 0-0, víš to? No, love you. Tak, losujeme tak. Čas. Ježiš, já se bojím trošku. 8 minut! Ježišu Kriste. No musíš do obchodu, co je blízko, co je hned tady u vchodu někde, že jo? Když si připravím stopečky. Ježiš, tak to asi nestíhám. Takže 8 minut si tak vám tak počkej, nastavit, barvu, jo? Barvu. 3, 2, 1, teď. Tak schválně. Černá. Tak to je dobrý. Myslíš? Tak je podle mě černýho seženeš mega hodně věcí. Jo, ale no, ještě záleží na ceně. Tak teďka jdu na cenu, jo? Tak pojď na to. Prosím, 1000. 633. 33. Ty vogo, tak to máš hodně dobrý. 33. No ale máš na to 8 minut. To není dobrý, no. Takže máš na to 8 minut, já ti to tady stopnu, na to koupit něco za 633 korun. Jseš ready? Ježišmarja, jestli mě teďka někdo potká na chodově, jako úplně sprintuju prostě, tak si na mě pak vzpomenete, až budete koukat na toho. To se mě úplně lilo, když jsem měl 12 minut prostě jako. 3, 2, 1. Jedem. Bože, já tady běžím v nějakém bordu. Tak Amy odešla, já si tady zatím v klidu můžu dát svoji fantu. Čipsíček si dám. Jsem úplně udejchaná. Jdu do Beršky. Dámy a pánové, našla jsem černý šaty v Beršce za 449 korun. Tak Amy, zbývají poslední 3 minuty. Necelý 3 minuty, tak jsem zvědavý, jestli ona to stihne nebo ne. Ale trošku se bojím, že nestíhám, protože koukněte se na tu frontu. Dámy a pánové, mám to, ale totálně nestíhám, protože já jsem reálně v té frontě stála třeba jako, podle mě třeba fakt klidně 8 minut jenom v té frontě, takže jsem zvědavá, o kolik jsem to nestihla. A Amy právě odbíhá poslední minuta. Na mě všichni tady koukej úplně jak. Amy nikde. 5, 4, 3, 2, 1. Tada! Tak zlato, je mi líto. Je mi líto. Žádný bodík Amy pro Amy nebude, bohužel, no. Tak na ní počkáme tady a bude mi to muset sdělit, bohužel. Mně je takový bedro, že si to nedovedete představit. Hlavně já jsem si to ani nevyzkoušela, protože na to nemám, prostě nemám čas. Takže doufám, že mi to bude. A tady někdo dupe už, tady někdo dupe. Už běžím k autu. Podle mě to, se mi to trvalo reálně ještě díl než Tomášu, jestli trošku myslím. A někdo tady jde? Ale, dobrý den. Aha. Jseš 3,5 minuty po čase. Jenom ale 3,5. Jak jenom ale 3,5. Já jsem si myslela, že to bude mnohem dvě, protože já jsem... Tady je hrozný vedro. Já jsem stála ve frontě v Beršce. Já jsem otevřít dveře, tady je hrozný vedro. Třeba já jsem si myslela, že to je 8 minut, jenom ta fronta v té Beršce. Já jsem prostě, to šlo tak pomalu. Já jsem bez sprintovala. Ale ty jsi prostě dupala, já jsem tě slyšel tamhle z půlky parkoviště, že tam někdo dělal úplně.
Kočko, co to je za blázna? Já jsem běžela tou stejnou trasou tam i zpátky, takže ty lidi, co mě viděli běžet cestou tam, tak mě viděli i zpátky. Potom, když jsem běžela cestou zpátky, tak na mě koukali, jakože to dělá. Ale... Ukaž, za co máš nová vodní. Za prvý jsem ještě ušetřila peníze, protože jsem to koupila jenom za 499. Fakt dobré. Chtěla jsem ti koupit tričko, ale neměli tam žádný mě? Jo, protože jsem měli hodně černých, ale bohužel jsem musela koupit sobě šaty, promiň. Jsou fakt hezky, ale neskoušela jsem si je, takže doufám, že mi budou. Tak... Protože já jsem na to neměla čas, to bych přišla třeba o 10 minut později. No to je jasný. Takovýhle jenom jakože černý, dlouhý, nebo dlouhý, jsou tak jako ke kolenům, ale jsou úplně černý. Jsou to XS-ka. Oh. Protože neměli SK, pak měli jenom M-ko. Takže doufám, že mi budou, ale... Tak tady vám hodíme fotku, až si Amy potom doma zkusí, takhle v tom vypadá. Doufám, myslím, že dobrý. Doufám, že dobrý. Věřím, že to je dobrá fotka. Je ale teda. Jsem šťastná. Tak to je super, ale máš 0 bodů. Jej. Aspoň se to rozhodne teďka v tom druhém kole. Tak jdeme na losování číslo 2. Round 2. 3, 2, 1. Já jsem úplně doufal, že si dám úplně procházku nějakou, že budu bude 15. Ne, 5, já mám to nejmenší možný limit, co bude. Může být prostě. Tak to máme, aha, tak to vyhraju. No. Říkej hop, dokud to přeskočíš. Teď se jdu vylosovat barvičku. No. Červenou. To je moje oblíbená barva, ale souhlasím. Podle mě to bude těžký docela. Dobře, takže červená barva. A teďka bys potřeboval docela jakoby velkou cenu, jak nemusíš řešit cenu. To bych hodně potřeboval. 88 korun! Nádhera! Tak láska, jdu připravit tady stopku já. Dobře. Love you. Tak 3, 2, 1, teď. Ježišmarja. Teď už to nemůže být tak načil jako minulý kolo, takže běžím. Já si dám tady jeden kopeček zmrzliny. Haha. Mám 3 minuty. Nikdo. Má ještě 3 minuty a 37 sekund. Dostávám. Stálo to 35 korun, takže... Minuta 59! Mám to, let's go! A teďka mám minutu na to se dostat do auta s touhle zmrzlinou, aby mi nespadla na zem, takže to jsem si udělal takový challenge, let's go! Dámy a pánové, má 28 sekund. Teď by to málem spadlo. 15 sekund asi, to stíhám, let's go! 12, 11, 10, 9, 8... Jsem tady! 4, 3, 2, 1... To mám na sekundu přesně, to si děláš srandu, ne? To si děláš srandu, cože? To byl nejbližší obchod tady, ale byla tam hrozná fronta. To bylo reálně na přesně na sekundu. To si, jak se ti to povedlo? Jehodová zmrzlinka. Co? To zní jako jeden bod. Jdeme to losovat. Jdeme losovat, zatímco já si budu tady vychutnávat tu zmrzlinu. Já jsem rád, že jsem šel první nakonec. Že mám teďka chill tady a nemusím se tady stresovat vůbec. Já jsem věděla, že to řekl. Tak dáme, pánové, jdeme na to, jo? Čas. Haha. Ne, Ježiši Maria, to je fakt... Můžu teď taky koupit zmrzlinu? Jestli vylosuješ černou, tak takovou tam nemají. Kdyby jsi vylosovala tu pink, tak přesně takovou zmrzlinu tam mají dračí ovoce. Pin! Ty fakt to si děláš srandu, ne? Já jsem ti reálně poradil, kam to máš jít koupit, ale... Vidíš? Takhle funguje přitahování toho, co si přejete, protože já jsem teďka přesně měla v hlavě. Prosím růžovou, prosím růžovou, prosím růžovou. Nesouhlas. Mám růžovou! Zase. Ty jsi měla předtím 6-3-3 a teď máš 6-3-7. Jo. To si děláš srandu. To máš hodně tady hodně. Vidíte přímo, v přímém přenose, proč si máte všechno představovat a furt na to myslet a tak, protože si to přitahujete a pak přesně se to děje. 3, 2, 1, teď. A bylo odstartováno. Woo! Pohodička. Dáme, pánové, běhla jsem tímhletím vchodem, kde je přímo takhle Rossmann. Protože jsme to měli od auta buď ten vchod jídlem, anebo tady, takže se jdu podívat rychle do Rossmanna. Třeba tam najdu něco růžového.
do 337 korun. Dámy a pánové, beru tenhle ten růžový hřeben za 119. A ještě si k tomu vezmu takový ty růžový sušený maliny, protože to jsou taky růžový. Tak dámy a pánové, Amy akorát započala poslední minuta. Uvidíme, no, třeba to bude mít tak top jako já. Jsem zvědavej, kam šla pro růžovou. Prej říkala, že asi tu zmrzku nedá, protože se nechce opičit, tak uvidíme. Ubylo mi 5 minut 11 sekund, takže mám ještě 45 sekund doběhnout k autu. Ale já bych to stihla úplně perfektně. 30 vteřin. Protože ve chvíli, co jsem zaplatila, tak mi zbývaly ještě asi 3 minuty, ale já jsem narazila na holčičku, která na nás kouká a chtěla se se mnou vyfotit a ještě jsem si s ní chtěla popovídat, takže... O, slyším dupání. Ou, dupání. 17, 16, 15. Jsem tady. 13, 13. Ty jsi to stihla. Takže chceš něco říct. Takže jsem si s ní popovídala a tím pádem to mám úplně takhle těsně. A bylo to mega hezký setkání, takže jestli na to koukáš, tak tě zdravím. Ukážu vám, co jsem koupila, nebo vy to víte, ale spíš tobě to ukážu. Sušený maliny. Ou. A růžový hřeben. Protože no, kolik jsi měl limit? 337. 337, ale ten hřeben stál 119 a tohle stál 79. Dobrý, tak je to remíza. V tom případě to znamená, že tohle video bude muset natočit ještě jednou. Je to 1-1, viď? Lavíu. Je to boží, no. Lavíu, nevyhrál jsi. Tak nám napište do komentářů, jestli byste chtěli pokračování tohohle konceptu, kde to spojíme takhle všechno dohromady, aby jsme konečně rozhodli, kdo teda vyhraje. Ať to není remíza, že jo? Já bych hodně chtěla vědět, kdo vyhraje, protože já nemám ráda remízu. Ale musíme si to nechat na příště. Tak si mějte krásně, nezapomeňte dát hlavně like a odběr, hlavně like na tohle video, abyste viděli, že se vám tenhle koncept líbí. A nezapomeňte nám napsat, jestli se vám líbí. A víme, že je tady hodně lidí, kteří ještě nemáte odběr, takže my vás vidíme. Tak tam na to klikněte dole, už se blížíme k 200 000 pomalu, takže pojďme to vyhypovat, ať máme 200 co nejdřív. Přesně. Děkujeme, tak, že na nás koukáte, mějte se krásně. Děkujeme moc, máme vás rádi. Vidíme se u dalšího videa. Yes, čau zatím, ahoj.